Zima je v plném proudu, u muzea už byly i pověstné 4 cm sněhu. Pochmurnou zimní náladu ale můžete snadno zahnat. Přinášíme pár tipů na únor. Za námi už je masopust v centrálním parku a zejména masopustní průvod, který zabarvil ulice Kbel 3. února. Jelikož máme plesovou sezónu, hned 10. února můžete navštívit poslední leč, zeleně zbarvený myslivecký ples, kde určitě můžete čekat i nějakou tu zhaslou lesní zvěř v rámci výher v tombole. 23. února je v Lidovém domě další ples, tentokrát reprezentační ples městské části. Tady je příležitost na velkou večerní, jedná se o slavnostní večer proložený hezkými vystoupeními, který se koná jen jednou ročně, kde dámy září a pánové se baví. A nakonec, nehodilo by se nezmínit ani dětský karneval hned na začátku března 2. taktéž v Lidovém domě. Tak udělejte kostýmy a přijďte, v soutěži můžete vyhrát krásné ceny.